Zdravíčko, dámy a pánové, vítejte zpět u dalšího dílu Let's Play Zaklínače. Předchozí díl byl poměrně drsný. Měli jsme zrušit kletbu na myší ostrově, nebo respektive v myší věži. Alespoň tak se jí říká. Bohužel se to nepovedlo úplně ideálně. Nedopadlo to zrovna nejlépe, protože ačkoliv jsme zdá se kletbu zrušili, tak ten vedlejší efekt toho byl, že jsme uvěřili tomu duchu Annabel a bohužel nebyla to, za co se vydávala, a zabila Grahama. Takže musíme ovšem teďka spravit Keirou, říct, co se stalo a že jsme teda kletbu sňali. Geralt, just when I was starting to miss you. Tak, řekni mi něco o tom magovi z ostrova. Tell me more about this mage from the Isle. Were you two close? Never expected you'd take such an interest in my private life. More interested to know if you bonded as fellow magic practitioners. Oh, we had little in common in that arena. Oh, Alexander was one of those anxious experimenters, forever short on sleep. The kind that thinks perfect happiness is an isolated tower and a full set of vials and alembics. Podařilo se mi sejmout kletbu z vršního ostrova. Fyke Isle's free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabel, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. I lifted the curse, so the island's clear. Annabel's soul is free. Thing is, turned out she's a pesta. Graham's dead. And you failed to notice? You're losing your touch. Be that as it may, Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. No, byl jsem moc naivní a uvěřil jsem tomu duchovi. Alexander ovšem prováděl nějaký divný výzkum, dost divný. One thing's bothering me. What? Annabel said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. A co se s tou lampou dělat? The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. Fajn. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. Co tím chceš říct? Nevím teda. Tak s Bohem tedy. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. A to je? What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Dobře, můžu se podívat? Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Tak, tohle byla myší věž. Laskavost pro přítele, mrknem na to. Ale zaříkávač. Ask a service of the Witcher, the Pella must. A witcherly service, that's to say. What do you need? Tell me. A man who fears no evil the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge. Damned souls too. We've the circle to protect from these wretches. A co za to dostanu? Důležitá otázka. Witches do naught for free, this the Pella knows. Not to fear. How to reward one for their aid, this too the Pella knows. A o co vlastně při těch Why hold priznách the jde? ritual at all?
At times men die choking with regret. At times death takes them before they've tasted any bitterness in life. These poor souls, unfulfilled, cannot leave this vale of tears. Their spirits wander midst the living, must be judged, sent on their way. This we do on Forefathers' Eve. Dobře, můžu ti pomoct? Seems like you could use a witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse, the Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. There in the circle of stones we shall meet. Zase The vršní sooner ostrov. we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Dobře, Trizny. No, nejdřív se podíváme, jak daleko je ten úkol pro Keirou. On říkal, že musel jít přes Větvice. Dobře. A vršní ostrov. Tak můžu se tam mrknout a pak skočit na ten vršní ostrov. Akorát se podívám, jestli takhle. Jestli můžu jít přímo na vršní ostrov, nebo jestli je potřeba ještě něco předtím udělat. A to bylo tady Trizny a ukáže nám se to na mapě. Kde? Na vršním ostrově? Na vršním ostrově, super, dobře, takže to bude Laskavost pro přítele. Můžeme se podívat po těch neobjevených místech cestou, pokud nebudou nějak brutálně těžká. A proč máš pořád na sobě jakoby questový vykřičník? Dobře. Se nějaká chybička, zřejmě drobná. Nemělo by to být moc daleko, takže asi ani nebudu potřebovat klepnu, je to pár kroků. A hned zjistím, co zajímavého se tam nachází. Ale mám trochu obavy, co to bude. Tábor zbojníků. OK. A lampu ne, díky. Chtěl bych spíš úl. A ještě potřebuju oběšencův olej. Oběšencův jed. Ještě jsem trochu měl, ještě mi trochu zbývalo, ale radši si dám celou dávku. A tam je přelet. Ještě jedna rána, dobře. To se štítem vždycky ideálně až na konec. Ne! To bylo těsné. Potřebuji se mu dostat do zad, čili asi takhle ideálně. Fajn. O bandity jsme se postarali. Ani to nebolelo, teda minimálně mě to nebolelo. Nevím jak je, ti na tom byli asi trochu hůř, i když byl to celkem rychlý proces, takže možná, že to nebolelo ani je. Až na těch pár sekund před smrtí. Aha, to další místo je východně odsud, já myslel, že severně. Tady jich je trochu víc a je to hlídaný poklad a je hlídaný a je hlídaný endriagama. A endriagy jsou co? Hmyzovití. Takže si opět pomažeme meč. Opět to bude chtít Quen. Dobře. Pojď sem.
tam je ještě válečník. No, ti Endriazí válečníci s nima není sranda. A snesou toho zatraceně hodně. Jsem zvědavý, na co se budou hodit ty zárodky. Z těch jejich mrtvol se vznáší nějaký jed. Mutageny, super. Čím víc, tím lépe. A truhla. Meč z odkrojku. Tak určitě se podívám. A klapnu jsem přivolat nechtěl. Meč z odkrojku. Kalhoty pryč. To byl úroveň 25, no. Nic pro mě tedy. Ještě jsem něco nesebral? Slabší zořin runový kámen. Doufám, že ne od Zoriandové. Nevím v takovém případě, jaké by byly jeho vlastnosti. A pomocí zaklínačských smyslů. Tady vidím nějaké stopy. Jsou vyjeté koleje. Wide, heavy wheels. Švédský vůz. Merchant's wagon. Dobrý základ. To bychom měli. Tady stále pokračuje. Pořád pokračuje. Jede tudma. Tady je nějaká bavlna, nevím. Vodnice. Grounders and a water hack. My favorites. Au, ten bordel, který vrhá. Škoda, myslel jsem, že to hodí potom to pipci. Ono je trošku zvláštní, že mezi ten rychlý útok, i za jeden z těch rychlých útoků se i počítá ta pirueta s výskokem, která je teda brutálně pomalá, ale člověk, když potřebuje udělat rychlý útok, tak než se ten útok jakoby provede, tak to zabere dost času, takže tak úplně rychlý útok není, si myslím teda. Každopádně můžu pokračovat. Aha, mám najít přísady chybějící z dodávky. Chybějící dodávky, no ovšem. Ano, mi to vede tam, opačným směrem, než jsem přišel, jasně. Tady sjeli z cesty. Tady zřejmě někde... pokračuje to pořád dál. Kam až jdou, sakra? Tady to asi ale moc nezůstalo, si myslím. Nebo nic cenného. Bych tak typoval. Jestli její cennosti byly kozí úsně. Balíček. Don't sense anything magic though. From an artery, Keirou explained this one. Wouldn't have made it. Mám pokračovat dál po těch stopách. Ohnívec. Ohnívec. Špatně jsem se vyjádřil. Každopádně už praskl, takže jedno, jestli to byl ohnívec nebo ohnívec. Dobrá, tak teď se vrátím ke Keiře. Použiju k tomu klepnu. Hop. A jedem. Jsem zvědavý, co je v tom balíčku, ale mám takový pocit, že nás asi Keira nenechá nahlédnout dovnitř. To bych chtěl moc. Grilovaný chléb s kuřecím, jak se dívám, mám připraven pro případy nouze. Lahůdka. A sotva jsem to řekl, jsem před její chajdou. Na koni to vše trvá strašně krátce. Ta cesta vždycky rychle uteče. Tak, mám pro tebe dobrou zprávu. Geralt, just when I was starting to miss you. Mám ty substance. Got those substances you wanted. Splendid.
I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zeracanian spices. Not a speck of magic. Stýská se jí po přepichu. Care to tell me what you're up to? I would rather show you, but you must wait a bit. Dobře, počkám. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. Dobře, už jdu. Padám pryč. O nějaký čas později. Thank you. It's almost ready. Hele, krysičky. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. Became then hateful. Bílé myšky se přeměnily na bílé kobily. A co ta třetí? Third mouse, what happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. Dobře, no. where did... Chudák Keira, myška. can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother, I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Po těch dlouhých útrapách na cestě... Proč ne? I Zaklínač by si potřeboval trošičku odpočinout, uvolnit se. Sounds tempting. So tempting I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Nechci. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return Já chci to svoji gryfí zbroji na sobě. No, to dobře, no. Když jinak nedáš. Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gvela Glan. To bude něco hrozně směšného. Ne. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Myslím, že je úplně stejný jako ten předchozí. While I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Faster. Myslela to vážně? Závod, dobře. Tak nebudu tě nechávat. Proč bych tě měl nechávat? Asi bych jí měl trochu uchlácholit, ale tak... Těžko říct, jaký je to typ ženské. Třeba by nebyla ráda, když by poznala, že jsem jí nechal. To byla těžká zatáčka. A nakonec mě stejně možná porazí, bez toho aniž bych ji nechával. Já? Sakra. To není klepná, tahle toho nevydrží tolik. Blok. A teď sprint. Rozmarčilus. Teď nevím, co se stalo. Asi jsem nechtít zmačkl analog. A dostal jsem se tak do kraftění. To je zajímavé. Už jsem odjel několik závodů a žádný z nich nebyl ani z poloviny tak dlouhý jako tohle. Vypadá lákavě. Congratulations. You'd make an excellent jockey. If only I were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes.
but then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those substances? Mohla jsi mi to říct. Could have just told me what this was about right up. Geralt, run to the woods and fetch my shopping. I'd like to make dinner. Well, would you have helped? If I'd known I'd get a glass of Zubaram dry in return, of course. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. Myslíš? A to z jakého důvodu? How, if you don't mind my asking? I mean, you'd think the only work to be had in Velen would be in farming. Very true. So, I've two options. I can either start cultivating turnips or leave. A to jsi nechtěla přece. But that's not what I wish to discuss. Myslím tím Thank odejít. you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? A navíc to May I nedopadlo shiver zrovna at the nejlíp. thought? And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Ne. A proč tě to zajímá? Why are you even interested? Because I grasped the importance of the studies conducted there. In the wrong hands, the findings could To do je immense pravda. harm. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends, with benefits. So, No jistě. Je tu někdo jiný a to je Yennefer. A jak už jsem se zmiňoval dříve, ten vztah Geralta a Yennefer byl vždycky takový trochu otevřenější a oba o tom věděli. Takže já myslím, že jí to ani moc vadit nebude. Navíc, co oči nevidí, to srdce nebolí, jak se říká. Nemusí se mě ptát dvakrát. Your fairy tale, your rules. really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. Zavři oči, říkala. All right, that's enough. Nezavřel jsi oči. Kira, wanna play hide and seek? Why not? Podle vůně půjdu, řekněme. A skirt? Guess we're playing hunt the hare, not hide and seek. A sukně. Good. Won't have to fumble with fasteners. Mezitím pozbírám bylinky, když už teda je mám po cestě, po ruce. Bota. Shame. Could have kept her shoes on. Tak a teď jsem ztratil stopu. Ne, přeci jen tady je. Now where's that Cinderella gone to? Někde k vodě? Houby. No, to je pěkný pohled. Found me. Congratulations. Do I get a prize? I have nothing on me. But I'll think of something. Tak, děti, nedívejte se. Zakrýt oči. No, takovou cenu bych si taky nechal líbit. Know what they call that constellation in Zerrikania? Ne? Dragon something, I bet. No, it has a different name. But indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfain Nave. Ha, ty potvoro. Co to bylo? Kira? Dokonce jsem oblečený, super.
Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Fight the tower. A ona se mě vyptávala, jestli jsem to zničil. Teď mě uspala, zjistila, že to zničené není. Jsem zvědavý, jestli na to bude tady. V zájmu rozvoje pozvání. Zjistit, co Keira dělá ve věži na vršním ostrově. No, to bych měl zjistit. Je to on? Hnedka tady? Je to ta věž? Já myslím, že jo. A loď sice nemám. Ale ten kousek, jak jsem říkal už několikrát, se dá přeplavat hodně rychle. Teda aspoň Geralt to zvládne hodně rychle. No, každopádně Geralt si užil. Tak doufám, že následující boje, které nás budou čekat, budou o trochu lehčí. Člověku se dělá vše trochu snáz, když trochu upustí páru, takzvaně. Vždycky lodička na tom místě, kde ji člověk nejméně potřebuje. A tam, kde by ji potřeboval, tam není. Chtělo by to ovšem uložit hru po delší době. Tak. Co pak máš za lubem? Klasická čarodějka. Vždycky nějaké postranní úmysly. S čarodějkama člověk nikdy neví, co mají za lubem. Ne, chlapci, ne. To mi nedělejte. Už jsem si s vámi srandy užil dost, nemyslíte? Já myslím, že už i vás to přestalo bavit. Přeskočím tady? Nepřeskočím tady. Budu to muset tak trochu obejít. Obskočit. A nahoře se svítí. No jo, nahoře tam, kde byla ta laboratoř. A tady máme Keirou. A zápisky. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? Využila si mě tak trochu. You used me. Oh, please. I merely seized an opportunity. If I'd known you just wanted Alexander's notes, I'd never have helped you lift the curse from Fyke Isle. All right. Perhaps I wasn't completely honest. Didn't quite toe the line. But I knew you'd manage. You're so manly. Ale prosím tě, nech toho. Geralty poo. Wipe that frown off your face. Or I might think you don't like me anymore. No. Žerty stranou. O co tady hraješ přesně? O co ti jde? Naturally, you suspect me of the worst. I don't deserve that. My intentions are pure, like a virgin's tears. Samozřejmě, určitě. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. No. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lord. Ale možná taky ne. Ano, Radovid totiž nikdy nezapomíná. Zrovna on není ten. And Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. Please, you don't believe that. Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid, tell him of this research, whether you like it or not. To je sebevražda. This is suicide, Keira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Keira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs.
To je takový Think what you will, but extrémní I'm not staying in problém. this bloody swamp one day more, not one day. Je to horší než zemřít? Nemyslím I si. shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. No, mohla bys jít na Kaer Morhen třeba. Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as No, you don't určitě piss Lambert off, bezpečnější. yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. Já ještě než půjdu, vezmu si ty poznámky. Uvidíme se na Kaer Morhen. So, see you at Kaer Morhen? Beds free of bed bugs, mostly. I long to be there already. See you, Geralt. Tak jo, nashledanou, nebo s Bohem. A čarodějky a ty jejich teleporty. Klasika. Klasika. Můžu to spálit? Když už jsem tady, tak si tam mrknu. Jestli teda můžu něco tady udělat ještě s tou věží, nebo... A hlavně, tady ty zatracené zamčené dveře. Zatracené zamčené dveře. Já myslím, že se tady asi nepůjde dá nic udělat. To ani nemusím kontrolovat. Možná, že někteří z vás teď křičí zběsile, ne, vrať se tam, běž nahoru, udělej to a to, ono to jde. Ale už se nedá nic dělat. Jsem pryč a mám pocit, že už se sem nevrátím. Z věží jsme si užili dostatek zábavy a teď je třeba se rozhodnout, co dál. Tak, určitě jedna z věcí, kterou chci udělat, je Dámy lesa, samozřejmě, ale předtím ještě tu máme nějaké ty vedlejší úkoly, na které jsme se chtěli podívat. Ty trizny od zaříkávače, kterým nám o nich řekl teďka před malou chvílí. A ještě jsem tam měl... co to bylo? Janina z lesa? V podhájí? Jo. Určitě to bylo ono. Takže na to se mrkneme v příštím díle a tady se nám, když jsme projížděli kolem na náš večerní piknik, tak jsme si tady všimli, že nám tady někdo může dát úkol, tak na to se určitě taky mrknu. Tak tímto se s vámi tady loučím, to je pro tento díl vše a zase příště na viděnou a naslyšenou. Ahoj!